What'll I do when I am wondering who is kissing you? What'll I do? What'll I do with just a photograph? Dobrý den. Dobrý den. Pokud vás zajímá víc videí a celá videa, nejenom naše, ale i videa našich přátelíčků ze Stardance, tak klikněte kam? Sem. Sem? Sem? Jo, tady je to nejlepší. Jako nikam jinam, sem. Jo, sem. Sem, prosím. Sem. A fakt tam to funguje. Tam ne, sem. Jo. No, funguje to. Funguje tohle. Tady.